Zveme vás na cestování s námi a podíváme se přímo na kostel svatého Mikuláše, který se nachází v obci Veliny v okrese Pardubice. Tvoří také společně se zvonicí a márnicí památkově chráněný soubor lidového barokního stavitelství. Jedná se o ojedinělou ukázku hroběného kostela, doplněného dalšími dřevěnými stavbami. Na ústředním seznamu kulturních památek České republiky je areál kostela svatého Mikuláše evidován pod číslem 36, 37 a také 4. /6, abyste třeba věděli, podle jakého kódu a čísla kostel svatého Mikuláše můžete vyhledat. Jako další nádherná památka je márnice v tomto kraji. Obdélníková márnice s valbovou střechou pochází pravděpodobně z roku 1750. V márnici se dochovala ojedinělá zvláštnost, takzvaně josefinská rakev z 80. let 18. století. Z důvodu úspory dřeva na rakev, hlavně při epidemiích, byli zemřelí spouštěni do hrobu otevřením dna rakve. Jako další putování s námi společně můžete zhlédnout dřevěnou zvonici. Dřevěná zvonice ve Velinách se nachází v blízkosti kostela svatého Mikuláše. Zvonice byla postavená v roce 1750, má 8-úhelníkový půdorys a je postavena na kamenné podezdívce. Stojí v ně oplocení kostela svatého Mikuláše.